Ahoj děti, podíváme se na stranu 31, cvičení 1. Přečteme si zadání Rozhodněte, která z následujících staveb odpovídá všem třem pohledům. Tak vidím tady tři pohledy. Pohled ze předu, z hora zprava a tři stavby. Tak to jdeme porovnávat. Nejdříve pohled ze předu. Takže se díváme z tohoto směru na všechny stavby. Tak, vidíme dvě, v tomto sloupci tři, jedna, dvě, tři, jedna, odpovídá dvě, tři, jedna, taky dvě, tři, jedna. Tak tohle to nerozhodlo. Pohled z hora. Když se na to podívám z hora, to je takhle. Tak, tady by měly být čtyři vedle sebe a takhle dvě. To, tak tady mi chybí, tady mi chybí jedna kostička. Takže tady Ačko ne. B. Tady jsou čtyři a takhle a takhle. Takže Bčko ano. C. Takhle jsou ty čtyři a tady a tady. Takhle. Dobře, tak mě zbývá B a C a teď pohled zprava. Takže se podíváme tady z téhle strany. Čili takhle tady vepředu je jenom jedna a potom tři a dvě. A už tady je problém, tady jsou dvě, potom tři a dvě, takže tady B by nepatřilo. A teďka tady je jedna, tady jsou dvě a tady jsou tři. A tady má být jedna, tři, dvě, takže ani to C. Ale má tady být nějaká správná odpověď. Podívám se zprava ještě na to A. No, a zprava by to odpovídalo. Kde byl problém? Problém byl zhora. Tady chyběla tahle ta kostička. Aha, já už asi vím. Ono tady v tom zadním sloupci, vlastně my můžeme vidět, když jsou dvě nad sebou, ale takhle nakreslený to nemůžeme vidět. Když by, by tam byla dole vzadu schovaná jenom ta jedna. Takže, aby, to, aby, tady byla správn, aby tady bylo správné řešení, tak tam vzadu musí být tady ta jedna kostička úplně dole a potom bychom mohli zvolit variantu A. Zkuste si to postavit. Já se podívám tady na to řešení, jestli je to tak myšleno. Jo, je to takhle myšleno. Tak tady v tom sloupci dole se schovává ještě jedna krychlíčka. Tak to byla ukázka, tohle bylo dobrý. Tak, teď se podíváme na další. No, přerušte si video, no a zkuste to sami. Tak se dejte do práce. Tak co jste vybrali? <hým> Pohled ze předu. Tady odpovídá Odpovídá. Takže tady jste u pohledu ze předu asi vyhodili F. -ko. Pohled zhora, odpovídá. A tady taky odpovídá. A teďka pohled zprava. A tady odpovídá. A tady chybí tady. Tady v prostředku na tomto místě. Takže takhle zase jste vybrali D. -čko. A udělali jste dobře. Tak, ještě jedna trojice. Zase si přerušte video. Tak, co jste vybrali? Pohled ze předu. No, tady mají být tyhle schody a tady už nejsou. Takže G ne. Tady odpovídá, tady odpovídá. Pohled z hora. Tak, tady odpovídá... No, že, že to už neodpovídalo předtím. Tady odpovídá a tady neodpovídá. Tady vidíme, že tady je ještě jeden sloupec, tady v tomhleto místě. Tak a ještě zprava jo, tady je dírka. A tady to nemůže ně, jen tak vyset ve vzduchu. Takže tady jste vybrali háčko Udělali jste dobře. Tak fajn, tak jsme si procvičili něco z prostorové geometrie. No a já si myslím, že byste už teďka zvládli postavit nějakou takovouhle stavbu, vzít si čtverečkovaný papír a tyhle tři pohledy, nějakým způsobem vytvořit pohled ze předu, z hora a zprava. Teďka ty pohledy můžete někomu dát a podle toho, aby oni postavili nějakou stavbu. Mohlo by to být docela zajímavé.